Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 12. dílu ze hry Valiant Hearts. OK. Utíkáme, pořád jsme na tom útěku jakoby z toho Poukempu, kde posledně... Kde nás posledně jakoby jsme si vyměnili ty psí známky s tím jiným vojákem a to nás možná zachránilo, ale pořád nemáme žádný převlek. Tady je zima, že spousta vojáků trpělo zimou a tak dále. Ale to už vím, toto jsem si už přečetl dřív, než si mi to nabídla ty hro jedna chytrá. To mě pořád ještě nahánějí. Je, tam nějaký vlci nebo někdo takovej úplně jde po to. Nebudeme ignorovat tento husarský čin. OK, dobře. Tak jsme měli spíše ignorovat tento čin. Ježišmarja, a tam ty holčice nepomůžou, to jsou trapáci, co? No nic, takže vím, že musím nejdříve napravou, že... Nebo záleží, jestli... Jo, tam napravo dál nic není, takže já musím tadyhle něco najít. Ježišmarja, to se tady budou pořád prohánět, trapky. Ještě bla. Lepší by bylo, kdyby jsem si vzal spíše ty vidle, než cokoliv jiného. Na ty vlky. Než... Já nevím, jestli pomůže toho fláknout. Jo. Jako to jsou tak tupí, že to nevidí ty soldíři. Momentálně teda nevím. Oni asi těžko budou házet. Oni asi těžko budou honit nějaký ten. Ten nahoře, jaký nic není. Poslední věc to je, že to můžu zkusit hodit ještě. Jakoby více dozadu a zkusím to hodit takhle po ní. Oh yeah, to pomohlo. Oh fuck, ale pro mě to není dobré. To je jak nezvolit na tom kolene. Oui. Honem, jo, jasně, já musím jít zase, to mě už nebaví pořád utíkat, to je takový debilní. Mám jít na půdu se schovat, dobré, takže jo, no a taky mi mohlo dát jiné šatstvo, třeba po panu manželovi, který už třeba několik let nežije. Jo, tamhle je šatstvo, vidím bílé šatstvo. Super. Doufám, oh yeah. Teď ale záleží jedna věc, jestli... Nevíme, kde je, kde se, what the fuck, ale proč se mám pořád takhle jakoby tento převlíkat? To si nemůžu nechat toto? No dobré, tak asi ne. Kde to je? Tady to je? What the fuck, mě to tam nechce znovu pustit, asi aby jim nenasněžilo do chalupy. No nic, no tak jako kapinku divný, že já musím tadyhle tudy, ale já to tam prostě nevidím. Tady ten kuníček mi nic neřekne. Halo, guten tag s bohem. Já jdu dál na Sibiř. Tady v tom půjdu. Ale tak to mi snad nevadí, že mám tenhle háf, ne? Nebo já se chci asi ještě odpočinout, jako jsem takový stahaný. Počkej, uvidíme, co řekne tady pan oficír. Pardon, proč to je? To je šmejt. No co mám dělat? Už mě tam zpátky nechtěj. Já jsem si to zaterasil a já tam teď nemůžu zpátky. Nebo teda aspoň si myslím, že nemohu zpátky. A tady nic není, že ne? Tady...
OK, tady nic není, ani kolektorský item. Dobře, tak já zkusím teda jít teď zpátky nyní, když odjeli ty frajeři na tom kole úplně swagově. A uvidíme. Počkej, já tady... What the fuck, tady hele, nejde. Nejde, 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 nejde. To zkusím ovládat tady na tom... Nejde. No dobře, fakt to nejde dolů ani náhodou, takže to mám otestovaný. A on mě tam nechce pustit, takže já jsem si vzal tady to oblečení. Kdyby mě chtěli vidět, nebo chytat, tak už to udělali dávno. Mohl jsem se možná schovat do slamníku, ale kdo ví. Takže zkusím jít dál napravo, snad mě tam nic nepokouše do zadku. Víš, zase tady to v tom autě. They were only about 20 miles from Samuel when their hopes were again dashed. Ideálně, chcípneme moje vejtřaska, tyjo, před francouzskou armádou. Co ty potřebuješ? Já mám někde vzít. Dobrý den. Jo, že bych se měl to jakoby obětovat do armády. Jo, dobrý, takže já budu muset být čistě vojákem, no to je úplně báječný, takže já ani nepomůžu. Já jsem vyjmenoval, byl ve všech stranách, jak to tak koukám. Támhle mám hadry, OK. A to je zase to kolo, kde je 150... Ježišmarja, to jsou troubové. Prostě povinná ta nějaká. Oficírská by se mi líbila víc, to je fakt. Oficírsko-policajská. Aha, tady, ale hele, podzemí. Koukneme se, co je v podzemí. Dobrý den. Jo, jenom oficíři se můžou, no tak to je báječný. Takže uvidíme, kdo co potřebuje zase. Ti mě logicky dál nepustí, že jo? Ou. Oh. Ou. Oh. Ty tam můžeš zjít nějaký jabko, jo? Až takhle jo, ty vodu. Hop. Ty je najednou ze mě oficír, to je dobré. Ale jak jdu důstojně úplně. Dobrý den, důstojnici. Všichni jsme seržanti. Teď je ale otázkou, co já vlastně si chci to, jakoby. No k čemu mi to... Co já teda vlastně chci být? Já musím se na to kolo nějak, OK. Takže šat to si nechám tady, to už vím, že tady bude. Zajímavý mě, co by říkali na to, že najednou tady je obyčejný voják, najednou seržant, ale asi je to nezajímá. What the fuck, ne, to jsem se kapinku přeto. Tak, tady jde dolů. Tak jsou tady. Nazdar, nazdar. Jo, to je jenom kolektorské item tady. Ale nic víc, OK, no tak to jsou, tyjo, to se ani nevyplatilo. Vlastně jo, pro tu uniformu se mi to vyplatilo, No nic, takže já si jdu teda vzít. Co vy tu žvěrkáte? Máte, hele, další. Hargo, toto jde. A... Máme si teda vojáčkovskou. Máme tady snadné převlíkání, no, tak se převlíkni. Oh yeah, a je ze mě voják. Co si našla, lajko? Jo, jenom kolektorské item. Nazdar, kámoši. Jako vždy víno, jak jinak, že? Sice nevím na co, ale... A tamhle se mu musel zase převlíkat za vojáka, nebo proč to? Oni mi zakázali mít víno. Nazdar. Co vy tady? Tam budu muset být asi zase voják, aby byli to. Jelikož jenom vojáci můžou nejspíš mít, teda vojenská policie může mít jenom to víno nebo něco takového. Co tady? Haló? Oni mi zakázali víno.
Máte smůlu. Zavřete si, nečumte na mě. Za co se tady můžu převdíkat? Mám nějakou převdíkárnu, se možná mohl poslat hned psa, bylo to. No dobré, takže úplně jednoduché řešení. My si můžeme snadno tu... my si můžeme snadno... Toť se. Poslat a rychle zpátky. Ale já, a to už si nyní mohu vzít to. To vínko. Jenom mě zajímá jedna věc, proč jsem to nemohl udělat už předtím. Když jsem si to mohl klidně jako voják, tady ten... Ach jo, ono to je moc logický na mě. Se mi nelíbí. Já to budu muset obíhat jak... Ach jo. Já si to nejdřív musím poslat tu... Tady to. Se nejdřív musím vzít toto. Tohle si pošlu tam rovnou. Jako když mě poslal pro víno, jako ty, tak jako co? Je to můj nadřízený, musím ho poslechnout. Nazdar, opravuj kolo mezi tím, já tady řeším úplně hyperaktivní quest. Jo. Se nedělíme o potraviny. Tady ty policajti, ty tam mají ty, jo, ty salámy a... tady ty vojáci tu mají víno zase, ty věčně chlastají. Je úplně hustý, ty jo. Ten, to mě zajímá, co by měli Němci, tyjo. Ty by tam měli činky a brambory. Cože? To už není možný, ať jde s tím někam. Ach jo, to je trápný. Naštěstí mi to zas tak moc mozek nezavařilo a ono to jde snadno, no. Nazdar, mám víno, ne, že mi ho seberete. Máte štěstí. nechci si to... Ne, aha, já tam nemůžu poslat lajku. Tak ťuk, ťuk, ťuk. Pojď sem. Šéfe, nesu ti to víno, můžeš se vůžrat. No, vím si to. Chlastej. Jo, hezký. A teď pejsku, ty mi vem toto. Ty, to byl zrádný pes popravit. Já nic? To je hajzl, co já bych mohl, to taky říkám vám. Tak. Dej mi tohle, asi to chci. Něco chci, ne? Vás? A. Dobře, jsem to dělal, jako. Ještě jsem mohl teda najít někde gramofon, ale to jsem dělal jenom kvůli kolektorským itemům všechno tohle. Plukovnická ta. Super. O, pohov. Jsem velitel armády najednou, to je dobrý. OK, takže jdeme ven a tam se... Nazdar, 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 díky... Dejte mi kolo, aj ne, laj... Aj víš co, když jsem ten plukovník, lajko, aha, tak ne, to musím vzít já. Já tam jdu, já jdu na frontu s kolem. Ale ta, ne, jdeme to dát tý paní. 34 km? Předtím jsem tam měl 39 snad, nebo kolik. To je úplně hustý, jak mi salutuju a já si nesu to kolo. Páne bože! A vy nic? Pohov. Já jsem veliký, veliký velitel důstojník. Tak. To je hustý. Lol. Ne, už zase jo. Why? Toto se mi nelíbí. Přece nebudu vlastní... Jo, to vlastně nejsou moji vlastní vojáci toto. Ale máme tentokrát dynamit, můžeme se konečně poprvé bránit. Oh fuck. Já nevím, kam to mám vůbec to házet. Asi jo, asi mám jenom to. Tentokrát je to čistě jenom... Ej, a to je do pytle nefér toto je moc složité na mě. No dobrý no, tak to si se ukázal, kámo. Toto asi, teď to asi bude do mě, oh fuck. Teď se budu muset vyhýbat ještě tam těm házečům dynamitu, ne, a tak dál. Do pytle tady to, jsou tak debilní kola s tímhletím autem, to už radši ty stealthy. No, dobrý, jo.
Teď budu týden zabíjet tohleto. Zkusím být vždycky ve středu. Do pytle! Otevři tu svoji tu hovadinu. To bylo jen tak tak. No, no! No! A mi to chcípne. Tohle je taková ptákovina. Fuck! Jebat, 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 jebat. Co zase teď bude zase dělat? Oh. Ne. Tady ty mezihry začnete za chvíli nenávidět úplně. No to je sice teda podle nějaký té hudby, ale tak víš co. Házej to, dělej. Wow, oni mi jsou jak schopni nějak sejmout úplně. Bouchni už! No, proto. Co zase? Jak vždycky přidáte, když se nasere. Otevři poklop. Otevři ten svůj hnusný poklop. A to se nedalo čekat, že půjde to jakoby to. Ale tady tu hudbu nepoznávám teda, no. No jasný, že pojede doleva, no ale ty vej. Aha, já ho můžu. Já jsem jenom blbej. Mně to došlo zase něco až později ještě. No, ty zase bude házet tady. Jakož musíte koukat dolů, kam to přesně jede. No, dobrý. Pak začne ještě střílet tím kulometem, to je taky báječná úplně věc. Ale už couvá. Vykoukne zase, nevykoukne. No, zase dobrý, doufám, že to boukne. Jak ho mám teď sejmout, asi těžko. Ne, ne, tak, OK. No. To je dlouhá hudba. Ach, jo. OK, další boom. Konečně. Hrozný, tohle bylo nejhorší. Nejhorší. San Miguel. At last. Valiant Heart. Chapter 4. Poslední chapter nás čeká v nadcházejících dílech. Their euphoria was short-lived, intercepted by German troops who still held San Miguel. Carl and Anna were led to the officers' quarters for interrogation. Carl was sent back to fight for the Germans, while Anna was sent to the infirmary to care for soldiers. On April 8th, the French forces launched an assault on San Miguel, an opportunity that Carl would not let slip by. OK. A přesně odsud budeme pokračovat příště. Takže jo, já vám děkuju moc za zkouknutí, mějte se hezky a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.